řeknu na poradě, aby změnili noticku, aby tam nezaznělo v dramatickém příběhu, protože slovo dramatické diváky odrazuje. Takže to nahradíme nějakou atraktivnější formulací. A co je na tom odrazuje? Dramatické. Oni nechtějí napětí, oni se chtějí bavit. Takže dramatické, psychologické, thriller, to jsou taková v uvozovkách sprostá slova tady u nás, takže se snažíme tomu vyhnout. Televize šíří, nevím, jestli já doufám, že ne programově, šíří ducha pokleselé průměrnosti. Průměrnosti toho nejhoršího měšťáckého šmejdu, proti kterému česká kultura 50 let prostě bojovala neúspěšně. To je, prosím, můj názor a vymluvte mi. Musím říct, že vy jste vlastně udělal, strčil jste do televize skutečné umělecké dílo a ta televize na to reagovala, že vás dala k soudu. Televize, která nonstop šíří prostě lži a poplašné zprávy každý den, tak tady tu akci označila jakožto poplašnou zprávu, což vlastně soudní znalci jako i vyvrátili. Nicméně furt jako dál prostě ta mašinérie už běžela.